lidi, chci vás jenom pozvat na akci Art Moving, už druhý ročník. Proběhne 14. a 16. června v Úpici v areálu Pohoda u vody. Bude probíhat v nově postaveném parkourovém parku. Bude to forma festivalu, takže v pátek si budeme promítat na plátně nějaké adrenalinové filmy, blbnout na slacklinách, které budou natažený napříč přes koupaliště. V sobotu pak proběhne samotný závod asi od 14 hodin. Samozřejmě bude i afterparty, která je z minulého roku docela legendární. A v neděli proběhne nějaký workshop, kde budeme učit zájemce, kteří se chtějí něco naučit, co udělat pro to, abyste se mohli zúčastnit z toho závodu. Stačí poslat registrační e-mail na tuhle adresu, musíte tam napsat svoje jméno, datum narození a poslat tam nějaký svoje video, ve kterého vás budeme vybírat. Pak už stačí jenom čekat, jestli vás vybereme. To je asi tak všechno. Těším se na vás 14. a 16. června v Úpici. Proč?